Toto i další videa mohla vzniknout jen díky mým členům. Jména těch z vyšších úrovní vidíte právě na obrazovce. Největší díky však patří samozřejmě mým fialovým ručičkám. Marku Darkovi, Lily Singh, Kapsa Danovi, Tesně, Markovu Pixelovi, nebo Pixeli? A Jeremymu. Moc krát děkuju, ale děkuju i vám, kteří pouze sledujete a dáte like. Dámy a pánové, já jsem Preza a tohle bude tak trochu improvizované video. Možná si pamatujete na video, které jsem natočil a vydal před pár lety, tehdy šlo o pražský sraz, který nakonec vyvrcholil tím, že jsme se hromadně přesunuli na háje. A podívali jsme se mezi domy. Hej, není to kus ponožky. Emil se dívá a Viktor to sleduje. Tak jo? Tak... Ježiši! Tehdy mi to nepřišlo jako něco závadného. Prostě haha, pár blbů jelo na háje a obešlo si sklepový podnoží, respektive ty dva paneláky. Ale zpětně, když nad tím přemýšlím v širším měřítku, tak i vzhledem k tomu, o čem chci tady dneska mluvit, si říkám, jestli jsem tomu i tímhle videem nepomohl. Já se nacházím ve skupině Nanožka a ponožek diskuze a krom různých teorií nebo blbostí, tam občas, sem tam, někdo napíše svůj příběh z návštěvy sklepového podnoží. Hele, já nechci být pokrytecký, jak jsem říkal, i já jsem tam před časem jel, i mě jednoduše ovládlo to vábení toho místa. Chápu, jaký to je, když jste kousek od toho, my jsme vlastně byli dvě zastávky metra, tak mi přišlo, já nevím, já bych to prostě bral jako promarněnou možnost tam tehdy nejít, ale zpětně si říkám, no, jestli to vlastně stálo za to. My jsme tam tehdy jeli vlastně spíš z legrace, než že bychom čekali, že tam opravdu něco najdeme, spíš jsme chtěli být na tom místě, kde se to částečně odehrává, takže říkám, tyhle ty vaše pocity chápu. Rozumím tomu, když se naháje, konkrétně těm panelákům, jdete podívat. Ale já bych vás tady chtěl na místě poprosit, i když to asi bude znít, jak říkám, trochu pokrytecky, ale od té doby jsem si zjistil nějaké věci a taky mi došly nějaké věci. Nechoďte k těm panelákům a už vůbec nelezte do nich. Zaprvé, proč nechoďte k těm panelákům? Já vám samozřejmě nemůžu zakázat, abyste se tam na to místo jeli podívat. Není to nic nezákonného a opravdu nikdo vás nemůže vyhodit z volného prostranství. Takže ano, když budete chtít, můžete jet na háje, projít se k těm domům, obejít je a jet do háje. Ale fakt to nedělejte, protože já jsem třeba v té době nevěděl, že to místo je docela nebezpečný, že se tam dřív lidi přepadávali, že tam je docela dost podivných lidí, i já sám jsem tam potkal takovýho zvláštního bezdomovce, který tam tak divně ležel na lavičkách a pokud si dobře pamatuju, tak Edík, který našel krabičku, tak když pro ní šel, tak tam právě taky potkal nějakého bezdomovce, který byl, no, nebyl nejmilejší. Takže tohle je první důvod. To místo má svoji historii. Možná, že i proto si tvůrci tohleto místo vybrali. A i když je to tam samozřejmě o něco bezpečnější než dřív, tak to pořád neznamená, že by se vám tam nemohlo něco stát. A nemusí jít nutně o Viktora, Povidlo nebo o M. Může jít prostě o hladového bezdomovce s nožem. Nebo s obsiákem. Další věc je, že ono tam vlastně nic není. Tam jsou ty dva paneláky, které jste viděli už tolikrát. A to je všechno. My jsme tam tehdy dojeli, jak říkám, obešli jsme ty domy, dělali jsme tam různý vtípky a říkali, haha, tady je Nanožka, haha, tady je Nanožka. Ale reálně, tam nic zas tak zajímavého, co byste nemohli vidět nikde jinde, není. Jako fakt není. Takže nejenom, že ten vejlet pro vás může být ve výsledku nebezpečný, že se vám tam může něco stát, ale ono to popravdě ani nestojí za to. Tam fakt nic není. Podle mě kolem těch domů nic nezjistíte. Popravdě, pokud si někdo myslí, že ti tvůrci bydlí v těch panelácích, tak je dost naivní. Já si myslím, že si je vybrali jenom kvůli tomu, že je to taková dominanta toho místa a symbol těch paneláků, sídlišť a tak dále. Takže první věc, nejezděte na háje, je to nebezpečný a nestojí to za to. A druhá věc, když už teda pojedete na háje, připravení, ozbrojení, nebo s nějakou ochránkou, nebo nevím, tak prosím,
prosím, nelezte do těch paneláků. Hele, ono je to podle mě vtipný jednou, možná dvakrát. Ale já si třeba nedovedu představit, jaký to musí být pro ty lidi, když jim tam neustále někdo leze do toho baráku a vzpouzí nahoru dolů, a ještě co jsem tak slyšel nebo četl, tak někteří z nich se tam vyptávají na ty postavy z toho seriálu. Já už jsem tohle video chtěl natočit před nějakou dobou, ale strašně jsem přemýšlel nad tím, jak to pojmout. Protože jak říkám, jsem částečně pokrytec a možná, že i to moje video částečně přispělo k tomu, že tam ty lidi lezou. Já to video mazat nebudu, protože asi už to nemá úplně smysl, navíc stejně asi všichni vědí, kde to místo je. A navíc si říkám, že snad když se skrze to video tam někdo takhle vydá virtuálně, tak už tam nebude mít třeba takovou potřebu jít reálně. Protože ono jako fakt není moc o co stát. Já jakože fakt doufám, že jste mě pochopili. Doufám, že tam přestanete chodit. Protože, hele, já už jsem četl několik příspěvků od lidí, kteří se do těch paneláků vydali. Dokonce já jsem natočil rozhovor s jedním z týpků, co se tam vydali, což asi taky možná nebyl úplně nejlepší nápad, ale říkám, já jsem si v té době říkal, když oni promluví o tom, co tam viděli, tak tam třeba další nepolezou a to byla asi chyba. Nicméně, jak říkám, četl a slyšel jsem spoustu věcí a hádejte co, nic tam není. Nic tam reálně není. Jsou tam byty, jako v jiných panelácích, jsou tam sklepy, jako v jiných panelácích. Není tam nic, nejsou tam žádný vodítka, nejsou tam žádný indicie, není tam nic. A věřte, že kdyby tam něco mělo být, tak podobně jako u krabičky, bychom se to dozvěděli skrze video. No nic, to bude asi všechno pro tohle video a já doufám, že jsem alespoň některé z vás přesvědčil o tom, že nemá smysl na to místo chodit. A když už, takže nemá smysl lézt do těch paneláků. Věřte mi, nic tam nenajdete, na nic tam nepřijdete, maximálně budete otravovat ty lidi, co tam bydlej. No, jak by bylo vám, kdyby někdo na vaší chodbě pobíhal sem a tam, nahoru a dolů, fotil si vaše sklepy, vaše dveře, vaše okna, vaše kytky, váš nepořádek, váš no, cokoliv, a přitom křičel: Viktore, kde jsi? Kde máš na nožku? Nezapalujou se ti náhodou lejtka? Berte prosím ohled na druhé a uvědomte si, že i když je to pro vás třeba opravdu velká záhada, tak ty lidi tam chtějí jenom normálně žít v klidu a míru a nechce se jim každý den vytírat schody jenom kvůli tomu, že vy si prostě neotřete boty na té nohožce! Pardon, to je nějaký můj osobní trigger. Tak snad jsem to alespoň částečně vysvětlil a snad jsem alespoň jednoho z vás přesvědčil, nebo spíš odradil od toho, aby do sklepového podnoží šel. Tak mějte se krásně a dobrou noc a nezapomeňte, že stále probíhá povídková soutěž. Chcete mít povídku v mojí knize? Není nic jednoduššího, než kliknout na tenhle odkaz. A někdy v 8. minutě to vysvětluju. Tak jo, mějte se krásně. A dobrou noc? Možná je to tady. Nebo tady, já fakt nevím. Ještě jednou děkuji svým fialovým ručičkám, tedy Marku Darkovi, Lily Sink, Kapsu Danovi, Jeremimu, Tesně a Markovu Pixelovi. Nebo Pixely?